Dámy a pánové, vítejte opět po delší době u Arku. Já jsem Lajdák, zdravím vás, vítejte na mém malém herním kanálu, natáčím tady PUBG, Ark a teď zrovna Brawl Stars, ty videa střídám, takže to máte vždycky jednou za, prostě vždycky PUBG, pak Ark, pak Brawl Stars. Doufám, že jste s tím spokojený, určitě dejte like na tohle video, pokud jste tady poprvé, dej odběr na můj kanál a napište mi, co byste chtěli vidět příště v PUBG. Napadlo mě, že bych vám mohl ukázat něco s Flairou. Tak jo, dámy a pánové, jsme tady vlastně na serveru Footpaw, vítejte v naší základně. Hned na začátek bych chtěl říct, že tahle základna není moje dílo. Je to dílo tady kluků, Tibora, Tomáše a Nexíka, který tady udělali neskutečný kus práce, jako vlastně tohle už je naše druhá základna. Teď jsme tady na tom kopci a vlastně stará základna, jestli se kouknete do sektoru 60-80, tam jsou postýlky, ty dvě modrý, vidíte, jo, jo, tak tam byla stará základna a oni to vlastně přestěhovali kvůli tomu, že se nám tam spawnoval nějaký raptor. Kluci, co tady mají za dinoše, úplně neskutečný, docela ujíždějí na Karnataur, tohle je teda zrovna Allosaur, ale jako, wow. Říkám, ještě opakuju, je to teda kmen, server Footpaw, možná tady jeden napsaný, že tady tohle vlezem, a jo, jasný, server info, píše se to Footpaw, je to PvEčko, hard, evropský, a vlastně na tom Oasis, kde jsme to měli mít původně, ten server zavírali, takže tam nakonec nejsme, ale jako, wow kluci, wow, já tleskám, velký big up, protože Allosauri mají tady hodně Karnatauru, dost těch líhly, koukejte, tady mají prostě brutální smečku Karnatauru. A pak tady nahoře mají asi za, oh, cože, oni už sehnali, tak ten je krásný. A tak ty levely, jaký šílený levely na tom mají. Krásně už to tady, to vážně udělali všude brány. Nice, kluci máte tady díru, ale to nevadí, že by nic nemělo prolíst. Kluci to tady jako neskutečně tahají. Já jsem je chtěl normálně vzít i do videa, ale bohužel, vlastně tady to natáčení moje, vlastně Discord bere jako, jako, nevím, jak bych to popsal, ale prostě tam vypadalo by to, že si mluvím sám pro sebe. Musím si zvětšit nosnost, to je úplně šílený. A nevím, proč tady těžím, to tady zahodím prostě. To je potřebuju. Kluci, máte tady ještě tak tady metal, jo? Dobrý, a jestli už můžu běhat. O, je mi zima. Já bych se dostal někde k nějakému ohni. Takže mají tady fakt neskutečně moc věcí. Spinosaury, Rexy, Karnatauri, Allosaury. Pak tady máme lítací, samozřejmě Argentavise. Ten černý je krásný, ten se mi líbí. Krásný. No. Musím radši vlzu dovnitř, že tady něco sundá. Nice, dobrý. Jsem v pořádku, ne? Proč tady hraje tady ta hudba? Tak, kudy se leze někam nahoru? Tady z té bejce jsem poprvý. Jo, nice, tady něco. Oh shit. Spinosaurus, level 386. Můžeme se na ní kouknout. Až najdu tady, kudy se tady leze ven. Nice. Ankylosaury, jasný, ty mají rádi. Ještě tady máme bobry samozřejmě. Měli tady bude žába, ta je dost OP, to vám ukážu. A tady máme jednou spinosaura. Nahoře jsou další. Jako mají tady toho kotel. Tady máme nějakýho raptora. Nice. Pojďme se tady projet, já si to brnění musím potom opravit. Tady to kámo, co ty v sobě všechno máš? Co potřebuji na opravu? Potom musím mít a opravit si to brnění. A oni to tady ještě neoplotili celý, že jo? Jo, ono to tady asi nejde vylíst, tak tady to ještě nedodělali. Nevím, doufám, že vyřešili vodu. Nice, to je pár dobře. A nebo jestli pravdu se pořád musí běhat dolů. Můžeme tady nakrmit raptora. No, jako není to potřeba, jo, ale co nám tady fajtí? A jako základna pecka, no. Kluci na tom Arku dost ujíždějí. Já jsem teďka teda spíš hrál PUBG a z toho si asi dáme i další video, nejspíš. Či ještě tady klukům radši, nevím, jestli se automaticky zavřeli dveře. Jo, tady proti. Dobrý, zavřeli se. Já to tady ještě celý samotný nemám projitý, já jsem vlastně hned jsem pustil hru a rovnou jsem vlastně pustil i nahrávání, takže to tady procházím tohle s vámi. To má být jako tajmovačka, tady mají schovaného Pteranodona. A jestli se dá ještě dát ven, nevím, jo, tady jsou skutky, zavřem za sebou, ať nám se pláchne, se krémy zima.
Tady nahoře typuju, že budou mít nějaký lítáky zaparkovaný. Jo, tady mají kluci svoje Argenta vysen. Jako ty levely, jako velmi nice, takže Allosauri, Carnotauri, jasný. Tam je, jsou jeden nebo dva spinové. Oni to ještě asi všechno nepřesunuli. Možná, a teď skapu. Dobrý, ten pád mi nic neubral. Počíme si Argenta vysen, já si možná ještě tam pustím někde najíst. Nevím, jestli mám vykraftěný ohniště. Nemám, viď. To bude docela problém, já nevím, co tady kluci mají. Vlastně, co tady kluci mají to? Tady mají nějaký bedničky. A ohniště a tak. Jasný, tady je hmoždíř. Co mají hmoždíři? Tady nic nemají. Jo, a tady bych si mohl opravit to brnění, že jo? Nice. A co nám chybí na opravu? Co se nám tady řeže? Jasně, opravíme to, bude to pohodě. Oh, něco nám jde do baráku, what the fuck? Co se tam děje venku? Nice, tady můžete vidět, jak vypadám. Krásný, zlatý, žlutý brnění, zkusíme změnit pohled. Jo, prostě se toho... Hej, co se tam děje? Já se tam dokouknout, prostě tam se jde. Tady se fajtí něco velkého, možná dneska... Oh! Oni se tady dali do fajtu. Promiň, Cybertute. O, tady je druhej. O, on mě chce zabít Raptora. To ne, kámo. Dobrý, ještě, že má docela damage. Kluci, sorry, jste tady tajmovali, ale... Vypadá to, že nám chtějí zabít. Doufám, že nezabijem. Sorry no. Musel jsem. Tak, co ještě tady můžeme zkusit? My jsme si projeli na tom Allosauroi. To bude dost OP. Oh shit! Děláte si srandu, jak ten Allosaurus je rychlej. What the heck? Dámy a pánové, to je hrozný fofer. A určitě má i neskutečný damage, tak já ho teda tady klukům vrátím. Jo, ale to je hodně dobrý. Nice. To vypadá hodně dobře. A tady máme teda co to druhý, to není Spino, to je taky Rex. Zkusíme si projet na Rexoj. Ukáž, jak je rychlej Rex. Krásu hlavně úplně velkej. A jako je dost rychlej. Velmi nice, velmi nice. Já jim ho otočím, u něho tady kluci asi... Tak to je síla, dámy a pánové, koukejte se na tu trojku. Dva Rexové a Spino. Zkusíme Spina. Spino, počkej. Jo, v pohodě. Takže Spinosaurus v akci. Oh, já nemůžu přes ty Rexe. Tak to zkusíme zadem. Jo, to nějaký... Jo, ten je dost rychlej. Běhá po všech čtyřech. Aha. Velmi nice, velmi. Kukům to tady vrátíme. Dámy a pánové, určitě zanechte like na tomto videu. Na tomto arku. A uvidíme, co si dáme příště tady ze serveru. Fakt je škoda, že tady nemůžu kluky vzít vlastně, že se spolu něco podnikli, protože oni tam nebudou slyšet, no. Že ten Allosaurus je nabejtěnej. Já jsem nechtěl. Zabil Argenta Vise. Oh shit. Dobrý, snad je to OK. Asi budu muset tady písknout. Všichni stop, jo. To je pořád ta hudba. Zkusíme Argenta Vise. A je to nice. Jako se to fakt povedlo, velký big up. Ukažte nějakou lásku v komentářích Tiboroje a spol. Jak to tady krásně vybudovali. Se tady přistanu, abych tady klukům vrátil, co je jejich. Jim tady nechci brát dinoša. Oni na ty Argenta Vise jsou docela upnutý, co jsem si tak všimnul. A jo, to já myslím, že tahle asi ukázka vlastně toho serveru. Pokud jste normální hráči a chcete se s klukama zahrát, tak máme tady tahle tankmany, to jsou to lajdáci a je to na server Foodpow. A jo, moc krát děkuji, že jste to dokoukali až sem.
doufám, že vás pořád videa z Arku baví, budeme v tom pokračovat, když uvidíme, že vás to pořád baví. A jo lidi, zatím se mějte a nejspíš se u dalšího videa uvidíme u nějakého typu na PUBG. Teďka vlastně ohledně toho ještě, jak vlastně jsem chtěl říct, nebudou streamy, kvůli tomu, že mám problém s internetem, asi bych se zase měl vrátit nějak hodně k videům, abych vás mohl bavit takhle, když nejsou streamy. Ty samotné streamy mě dost mrzej, protože jsem si na ně dost zvyknul, bavili mě, mám vás rád jako takovou komunitu, myslím, že jsme v pohodě lidi, parta lidí, ale teď prostě ty streamy nějakou dobu nebudou. Jsem rád, že jste to video dokoukali až sem, určitě dejte like, komentář a ty, jestli jste tady poprvé, tak tam prcni nějaký odběr a uvidíme se u dalšího videa, dámy a pánové. Čís lidi!